Čau čau, dneska se podíváme na ty největší Counter-Strike faily roku 2023. Pojďme na to. O, máme tady hnedka Neofraga na začátek, koukám. Ne, kámo. Astralis nestihli položit bombu, unlucky. To se hold prostě někdy stává na proscéně. Reálně na proscéně se tohle stane mnohem častěji, než by se to stalo podle mě v normálním zápase, protože tam, kámo, prostě jako oni hrajou na poslední sekundy, no, což my na face it na matchmakingu neděláme. Lol. Kámo, ale jak byl úplně mad, ne? Týpeček úplně naštvaný prostě. Pěkně. O, škoda. Kámo, nefejkuj, plantuj! Oh, takhle se Zevi obehrál sám. Oh. Ne, kámo. Tak to je fail. To je velký fail. Hlavně, kámo, Ents prohrávají 7-8. Kdyby dali tenhle ten kill, tak pravděpodobně vyhrajou pistolky, ale protože ho nedali, tak config zabil 3. A teď Ninja in Pyjamas vyhrajou celou mapu. Ups, tak nevyšel noscope, to je pohoda. JK zapomněl zbraň. To si pamatuju, kámo. Tohle je totiž pařížský major, tohle jsem viděl živě, že jo? A oni pak šli tu gunu hledat na ten spawn a nemohli najít, on si prostě nekoupil gunu. Niko nemá gunu, až teď jim to došlo. Ne, kámo. Jak si můžeš zapomenout zbraň na spawnu, prosím. Ukaž. Dobrá pozička od Krimba, hezky, já jsem se bál, že to vyfne. Stone, 1v4, Searson by tady měl hitnout tuhle tu ránu. A hitne. Kde je ten fail? Kde byl ten fail? Tam žádnej nebyl, ne? What? Kámo, styko, co děláš? Oni to nestihnou. Ne. Unlucky. Ale tohle je hezký, kámo, tohle je hezký play. Takže dostal nahitováno, no. Dobře. Co tady Searson? Co tady tancuje? OK. Nice. Tady není žádný fail na tomhle, oni to prostě zahráli mega dobře, měli brutální štěstí, jako. Chceš si otevřít pár beden v CSku? Well, shit. Chvíli počkej, mám pro tebe návrh. Na stránce csgo.net máš na výběr ze spousty různých casek s mnohem lepšími dropy než přímo ve hře. A jasně vidíš, jakou pravděpodobnost máš na který skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, jako je PayPal, kreditka, CSGO skiny nebo třeba krypto. A navíc získáš 40% ke svýmu depozitu, když zadáš kód strt. Když ti pak něco padne, můžeš svůj skin zkusit upgradeovat nebo si dát case opening battle s ostatními hráči. Tak se bav a hodně štěstí. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód CTRT. Nerds a Madden 2v4, nice, proč? Konfigu, proč bys to pushoval? Není důvod pushovat. Ojoj. Snapy si to zaslouží, já nemám rád Snapyho. Jak se smířil prostě se svým osudem, víš co? Krimbo, 1v2. A mají tapnutou bombu ve smoku. Jenom tapnutou. Ale už není moc času, hoši. No! To stíhá, ne? Dobře Crucial, dobře, super Crucial, jako. Ten to zabalil. Kámo, what? Vždyť na něj nemířil, ne? Vystřelil až pak? Na něj nemířil. Dáme si to čtvrtinovou rychlostí, jo? Vidíš? Na něj nemíří. On přešel. Koukej, jo? A teď je už mimo. Tak jak ho Niko trefil? To by mě fakt zajímalo. Dva hráči umřeli jako ve stejný moment. A jeden z toho byl Niko. Jop, ale je to rozhodně fail. Trochu škoda, dobrý nade, na pojď. Nice, pěkně, chytrej boost. What the fuck? Kámo, on to podělal, ale vyšlo mu to. Kam to hitlo? Oh.
Ne, ne. LOL. Kámo, Counter-Strike prostě. To je hrozný. Přesně tyhle ty věci prostě mají být v Counter-Strike už dávno opravený. Zvlášť když Valve ti prostě už asi třikrát řekli, že se to opravilo a že už tohle to nejde udělat. A stejně se to děje prostě v té hře. Tak jako jak je to opravený, když se to pořád stává? Uj, to si se strovnul sám, že jo? On ho nočoval levým, měl mu dát normálně pravým, kde mu dal pravým, tak se mu to nestane. Koda. KDN, jak hypuje. A rozbil sluchátka. On si podle mě nemůže ani moc jako sundávat sluchátka v průběhu zápasu, mám pocit. Dokud zápas neskončí, tak by si neměl sundávat sluchátka, jako. Aspoň tuším. Záleží samozřejmě na pravidlech jednotlivých turnajů, ale většinou tak bývá, tuším. Neprohrajou tohleto Apex 1 v 3, ne? No, ještě Styko je tam. Styko čeká na kontakt. Styko čeká na kontakt, že jo? Ale on se snaží vybejtit Styka. A Styko teď musí pryč. Ty kokos, oni to trounou. Styko, ne. Ne! Ale dobře, kámo, Styko to vyhrál tu situačku. Styko to zachránil, JKS. Nemá defus, je to v pohodě. Zajímalo by mě, kdo bude Styko hrát příští rok. Kde podepsal? Že je podepsaný určitě někde. A hraje fakt dobře, takže. Broky, no tak, broky. 17-15, kámo. Tohle bylo nějaký úplně šílený, to si pamatuju. Config s Bizonem, bez armoru. Ti komentátoři, kámo. Config on a fucking bison. Hello there. No! What? Oni se neviděli. Niko. Bez impactu s tím AWPčkem. On to myslel ten Molotov. Ne. What? Ne, zase kámo, kdyby dal pravej, tak to má. Díky za zhlédnutí, přátelé, hoďte mi odběr, ať vám neuniknou další videa na mém druhém kanále, taky Straty a mějte se. Čau.